Dobrý den, začíná magazín z Uherského Hradiště s premiérou v pondělí 25. května. Odbor správních agent upozorňuje veřejnost, že končí platnost občanských průkazů vydaných v roce 2005. Výměnou by mělo projít více jak 20 000 dokladů. V roce 2005 se uskutečnila velká vlna výměny občanských průkazů. Jen ve správním obvodu Uherské Hradiště jde o více jak 20 000 dokladů, které by nyní po vypršení standardní desetileté lhůty měly být co nejdříve opět vyměněny. Každý by si tak měl svůj průkaz totožnosti včas zkontrolovat. Jeho neplatnost je totiž klasifikována jako přestupek. Občanský průkaz si můžou vyřídit na ulici Prockarova, na odboru správních agent, který najdou v prvním patře. Nepotřebují k tomu žádné fotografie, žádné zvláštní doklady, vezmou si jenom občanský průkaz, pokud je platný. Pokud už mu skončila platnost, tak si vezmou třeba platný cestovní doklad, když ho nemají, tak originál rodného listu. Úřední hodiny máme každý den, pondělí, středa jsme tady do 5 hodin a úterý, čtvrtek, pátek do 1 hodiny. Není už potřeba vyplňovat formuláře předem. Vše se rychle a jednoduše vyřeší přímo na místě. Za neplatný průkaz občané zaplatí pokutu, kterou ale úředníci ve většině případů drží na dolní hranici sazby. Občanku s končící platností je možné vyměnit nejdříve 2 měsíce před vypršením lhůty. Každý rok v tomto období řada občanů si vzpomene, že chce odjet někam na dovolenou a na poslední chvíli řeší vydání cestovního dokladu. Takže vlastně ten zvýšený nápor žádosti o občanský průkaz se nám teď bude ještě navyšovat o žadatele o cestovní doklady. Proto Městský úřad Uherské Hradiště rozšiřuje úřední hodiny, a to v úterý po dobu měsíců června a července budeme pro občany vyřizovat doklady až do 17 hodin. Lidé také stále mohou využít tzv. Rezervační systém, kdy se z domova přes internet přihlásí na konkrétní hodinu, a to dokonce 3 měsíce dopředu. Tento přihlašovací systém najdou občané na webových stránkách města. Klub kultury přichystal po nejrůznějších folklorních tančírnách také kurzy swingu a o tanec je opět zájem. Uherské Hradiště je městem, kde se na čelní příčky kulturních událostí řadí především ty spojené s folklorem a lidovou tradicí. Zdejší obyvatelé ale neholdují jenom tanci lidovému. V současné době totiž mohou navštěvovat třeba kurzy swingu, které pro ně přichystal klub kultury společně s manželi Šustkovými. O tanec, který přišel na svět koncem 20. let minulého století, je v Uherském Hradišti velký zájem. Není to ale aktivita pro zaryté feministky. Dominantní postavení má totiž v páru muž. Je to spojení vlastně všeho dohromady. Hudba je hrozně příjemná, pohodová, hrozně taková optimistická. A ten tanec je hrozně kreativní. Je to takové napětí, protože tanec vytváří partner, který vede, a na partnerce je, aby se snažila přečíst, co po ní vlastně partner chce. Takže je to takový, jako nejsou to většinou nacvičené choreografie, tak tím je to zajímavé. Je to vždycky na nějakých 8 dob, případně na 6 dob, a ty se střídají, takže chlap v podstatě musí vždycky po těch 6 nebo 8 dobách vymyslet, co dalšího bude tančit. A to jsou ty jednotlivé prvky, z kterých se to skládá, a vlastně tím tu partnerku navést do toho dalšího prvku, aby ona věděla, co má tančit. Základní krok vedle sebe, 5, 6, 7, 8, rock step, ho, ho, pam, pam, ho, ho, pam, pam, ho, ho, pam, pam, ho, a můžeme točit doprava, pam, pam, ho, ho. Úžasná pozitivní energie hudby i svoboda tanečních kroků, které nevyžadují žádné konkrétní pořadí, láká týden co týden na taneční parket desítky nadšenců, kteří si své schopnosti mohou prověřit například na speciálních tančírnách, které se v Uherském Hradišti konají v návaznosti na kurzy. Po těch 5 lekcích v podstatě se dá už na tančírně si zatancovat celý večer, ale ty prvky se samozřejmě budou opakovat. Pak je potřeba k tomu plnohodnotnému zvládnutí tance takových 4 až 5 kurzů po 5 lekcích, aby měli takový ten základ, aby mohli tančit na pomalou hudbu, na rychlou hudbu, aby si to užili úplně prostě tak jako plnohodnotně. Je vidět, že tady jsou někteří už tanečníci, že už prošli různýma kurzama nebo prostě tanečníma, a je to na nich vidět, baví je to a myslím, že jsou úplně úžasní. Závěr pondělního magazínu z Uherského Hradiště tvoří i dnes rubrika Seznámte se. Tentokrát se zastupitelkou za ČSSD Hanou Doupovcovou.
Dobrý den, milí diváci. Dnes je naším hostem zastupitelka za ČSSD, paní Hana Doupovcová. Dobrý den. Dobrý den. Paní zastupitelko, vy jste zkušenou politickou matadorkou, jestli se to takhle dá říct. Můžete nám říct, čím vším jste už v politice prošla? Tak do politiky jsem vstoupila už v roce 1998, kdy jsem poprvé kandidovala za sociální demokracii do městského zastupitelstva a městském zastupitelstvu jsem díky přízni voličů dodnes. Velmi si toho vážím. Měla jsem možnost jedno volební období pracovat jako místostarostka města a minulé volební období jsem byla senátorkou, která zastupovala Uherské Hradiště a Veselí v Senátu. Co považujete třeba z této politické praxe za svůj největší úspěch životní? To se těžko definuje, nicméně ta práce na městě byla taková hmatatelnější, tak tam určitě považuji za úspěch, když jsme řešili bydlení, kdy se za dobu mého působení na městě podařilo vybudovat bydlení, azylové bydlení pro ženy, ubytovna pro holobity, které jsou na Průmyslové ulici, bydlení pro mladé, DPS. To si myslím, že byl velký úspěch. A to, co se týká mojí práce v Senátu, samozřejmě tam bylo schvalování zákonů a tam určitě to byly věci, které se týkaly sociální oblasti. To bylo tenkrát rušení sociálních karet, navyšování důchodů, prostě tady tyto záležitosti, které se dotýkají každodenního života každého občana. A v současném volebním období zastupitelstvu, jaké máte cíle, nebo co myslíte, že by to zastupitelstvo mělo udělat? Tak v současné době bohužel jsme zůstali opět v opozici, což nás velmi mrzí, přestože náš volební výsledek byl dobrý. Takže z pozice opozičního zastupitele těch možností až tolik nemáme. Na co klademe důraz, nebo na co já osobně kladu důraz, je, aby město se více angažovalo ve věcech, které se týkají každodenního života občanů. Na minulém zastupitelstvu jsem například apelovala na to, aby dětská hřiště, které jsou v centru města, aby město uvolnilo více finančních prostředků a aby je spravilo. Velké problémy jsou s parkováním ve Štěpnicích, to si myslím, že to je věc města, aby to řešilo komplexně a nechávalo to na bedrech občanů. A samozřejmě pak jsou věci, na které je potřeba myslet, a to je stárnoucí populace. A jak si by mělo město myslet na to, aby začalo nebo stavilo sociální byty pro starší občany a u toho využilo třeba dotace státní, evropské. Teď trošku osobnější otázku. Vy sama při rozhodování dáváte přednost svojí intuici, anebo se rozhodujete na základě fakt? No, už ve škole nás učili, aby si člověk vždycky našel dva zdroje a podle toho se teprve rozhodoval, aby těch informací měl dostatek, takže to určitě, to dělám celý život, nikdy nespoléhám na jeden zdroj informační, takže a myslím, jako jsem chemik, takže jaksi analytické postupy jsou mě vlastní, takže v tomto případě určitě jsem realista a intuici, nebo jsem racionální člověk. To, co se týká intuice, určitě každý člověk využívá intuici, to je takové těžko definovatelné, neuchopitelné, ale určitě ji využívám také. Kromě práce člověk i relaxuje. Co vy děláte ve svém volném čase? Tak úplně takové ty běžné věci, když prší, padá sníh, nedá se jít ven, tak je to knížka, film. V létě tak jezdíme na kolo, v zimě jezdíme na lyže. Mám teď dvě vnučky a vnuka, tak to je velká radost, takže se věnuju jim. Já vám děkuji za odpovědi a vám, vážení diváci, děkuji za pozornost.